Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zec. S dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 zašel Let's Play za trpaslíky. Jsme po bitvě a jsme po bitvě proto, protože jsem nahrával bitvu. Měl jsem nahraný už 26 minut z toho, z epizody dalších trpaslíků. A v tu ránu, kdy končila bitva a už se to nahrávalo zpátky, tak OBSko se rozhodlo prostě spadnout. A to, co už bylo natočené, bylo prostě už nešlo spustit. Takže jsem to musel smazat. A tady jsme teda jakoby skončili. Útočil jsem na Vašnára, který nám tam obléhal, nebo on neobléhal, ale minule před pár koli obléhal, teďka už tam jenom tábořil barak Davazbak a pěkně mi tam štval. Takže jsem utočil na jeho armádu, byla to bitva pěkná, zajímavá mapa, což jste neviděli teda, to bohužel, to já s tím nic neudělám, ten uložený záznam prostě nešel otevřít, nešel nic s tím, to byl špatný soubor. A mohli jste to leda poslouchat rozhlasově, protože zvukovou vstupu jsem měl náhradou, respektive jenom můj komentář. Bitva to byla zajímavá, měli jsme tři armády posádku, která dostala teda trošku na frak, ty se bránili hlavnímu útoku jízdy nepřátelské, ale nakonec to ustáli chlapci, rychle jsme tam přesunuli Barundina, který byl poblíž, a hlavní armáda Luna Železovou se teda se do boje úplně moc nedostala, respektive jenom to dělostřelectvo. O co jste přišli, bylo také moje rozčilování se nad systémem bitev ve Warhammeru 2, kdy máme takhle armády a logicky třeba byste řekli, že jo, protože na tom bitevním poli může být kolik, myslím, že 40 regimentů maximálně, a logicky byste teda řekli, že máte, že tam bude tohle, tohle a 40 regimentů, 20 a 20, že jo, dvě armády tam můžou být maximálně. Pokud se nepletu, ne? Tohle to je 20. Kolik to je? 7, 14 a 6 je 20. OK. Tohle to je 14 a to je 15. Takže 5 regimentů z tohohle to vzalo. No, mělo by, že jo? To znamená logicky, tyhle ty 3 by to nevzalo. Víte, co mi to nevzalo? Tohle, tohle a tohle. Tyhle ty 3. Proč? Nevím. A navíc já bych si je vybral místo těchto dvou slabých horníků a tyhle si se nakonec teda osvědčili, oni mají zbroj prorážející, takže to bych je zanechal teda doma zbytečně, ale nevybral bych si je osobně. Nakonec se teda prokázali, že jsou dobří. Ale prostě, jo, protože 66, 36, 77, 80, stejně by bylo tady. Stejně by bylo tady. Rozhodně by udělali víc práce než tady horníci. Nebo klidně dlouhovousí. Nebo i zakratí hraničáři. Takže to mě štve, že já prostě když takhle začínáme, a už jsme se o tom bavili, ale já to znova zdůrazňuju, že prostě nemůžu tady klik, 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 nebo tady zaškrtnout. Chci celou tuhle armádu. A chci třeba tuhle a tuhle jednotku, jo? Plácnu. Proč? Doufám, že Warhammer 3 to bude mít. Nevěřím tomu, ale bylo by to super. Tak, Lun nám povýšil. Docela i dobře doplnil jednotky, to je hezké. Se obávám, že vy zemřete kladiva, vy už máte 8, takže s váma útočit jako nebudu. Co ti zbylo? Nic moc. On je nejhorší na tom, že ten zbytek, nebo tyhle zbytky a automatické řešení bývá vždycky katastrofální. Uvidíme. Co to je? Průrazné zranění plus 10. Proč ne? Dobrá, docela easy. Se to vždycky, jo, docela easy a přišli jsme horníky, ale ta posádka to mě asi netrápí ani. Dobrá, tak to jsme zničili. Takže potom, co jsem teďka natočil 26 minut, točím další 30-minutový díl. Dáme ti runy, ty jsi runař. Jo, ty máš víc bodíků. Průraz zranění.
jestli budeme bojovat proti chaosu, tak budeme potřebovat veškeré průrazné vlastnosti a schopnosti, které můžeme mít. No a ty bys šel asi na sever, kamaráde, teda v tom případě. Ty bys sem, se vyléčíš. Přesuneme tě pochodově. Můžeme, tak. My nemáme moc příjmů, moc peněz, leda tohle, to nám zvedne o 200, to by bylo asi fajn. Jo, tamhle ještě. A tohle. Tak, a tím pádem jsme dobojovali, nebo dohráli tohle kolo. Tak, zde nás čeká ještě tohle, asi zničíme. Což bude teda velice zajímavé, vzhledem k tomu, že má dva tanky, což jsou snad nejsilnější jednotky, nebo jedny z nejsilnějších jednotek. Navíc v 9 hodnosti, OK, super. Těším se moc. Jako my nejsme ve válce, ale on tady může dělat nájezdy a takovéhle věci. Možná to vyřešíme automaticky, 2 armády a zdar bazar. Tohle musíme ale vyřešit. Bude ideální, až se někam zase nalodí, až se zase vylodí na pevnině, ale... mi to zase přesune samozřejmě k Volkmárovi. Ale to může být, to může trvat dlouho. Ale Leon... nebyl Leon? On je Luen? Ok, tak nic. Je ve válce s někým, s kým my nejsme ve válce? Ani ne, s Musilonem asi. Což mi tak nějak nevadí. Chceme vůbec s ním dělat spojenectví? Proč ne? My jsme vládci světa, takže... ať k nám přichází... uvítáme jejich delegace a promyslíme jejich nabídky. Extrémně dlouhý kolo. Zajímavý, že... to je taky... proč už nevidím jeho armádu, když už vím, co tam má? Trošku zbytečný, ne? Teďka. Prosím tě, proč ty ků nejsiš v Lašíku, byš do Lašíku? Ty jsi to docela schytal. Takže se budeš muset vyléčit a možná nabrat nějaký nový síly. Možná s tebou Gomrund mohl něco vyměnit. Dal ti tyhle. Co si vezmeme? To je taková hodně blbá armáda tohle, to je fakt těžce jenom doplňková armáda. Tohle, jo, ty jsou taky jenom šajt. A nebo si vezmeme takhle a spojíme to u Cika. Jo, to by šlo. Zbyde asi 6, no to nevadí. Kanon, vezmeme mu kanon. Jo, Cika teďka potřebovat nebude. A Bokyho mu necháme. A vezmeme jedny sléry asi. Tyhle sty. Jo, my už jsme na 21, OK. Ale to nevadí, protože Thick nemá vůbec žádný střelce a my jich tolik asi nepotřebujeme, takže to dáme sakle. Tak, dobrá. Jo, vlastně ne, my budeme mít stejně 19, protože tohle se spojíme, takže můžeme ještě si vzít něco. Třeba tyhle. Tak, dobrá. Ale Ungrim a Kazran by mohli zaútočit na tyhle ty parchanty tady. Ty zbouřence, to by šlo asi. Jo. Hej, I'll move.
Mě dělám si parchanti docela vaděj, takže tak. To vzdává, šmejt jeden. Hele, posuňte se, co to jde a budeme ho sledovat. Tak, ty můžeš dojet do koferu, takže tam taky dojedeš. Tak, usídlíš se tam. Tím pádem bychom tady měli být tak nějak bránění. Ty jsi šel sbírat ten poklad, co? Je tady ještě, je tamhle. Grombrindal. Co tady dělá tahle lůza? Kdo to je? Galak. Zapte ty špinavé bestie. Odvážili se. Do našeho území. Tak. Válečníky, horníky. Košníky, hromovlá. Máme docela dost válečníků tady. Tak, otázka stále je, kde jsou ty zatracení chaosáci? To zní jak dobrá kapela, chaosáci. Kysáci. Kysáci a chaosáci. Usídlete se v Bechafenu, milí králi a Grombrindale. Neb v příštích dnech se vydáme na lov chaosu. Uvidíme, odkud na nás vyrazí. Stále můžeme pak v případě nouze zavolat o posily v podobě Karguna a okry ho bouřelama. Případně se zde tvoří úplně v nouzi největší Durakova armáda, která teda zatím brání Drakenhof. Ale mohla by být použitá, no a snad brzy tam přijde Lund Železovous, takže armád tam je skutečně více než dost. Důle jasný kámen, to chci. Dobrá. Ty, to nás nahání? To nás nenahání. Ještěrka nás nahání, nenahání. Ale máme tady přirozený ztráty. A by bylo docela nemilé, aby si zemřel. A tady je konec mapy, co? Se bude muset vylodit někde. A Lun, už s tebou mohu hýbat. Takže pojdeme, vydáme se směrem Drakenhofu. Jo, stavět nic nechci, nemáme teďka, ale počkej, když možná tohle, tam zvedne trošku zase příjmy. Oskarak bychom tu obranu už tam mohli taky vybudovat, i když tam je, tam jsou práce, ale lepší. Nic stavět dál nechci už teďka, necháme si peníze do příště. Tak, mě zajímá tohle, což stejně asi nestihnu odkliknout zase to kolo, takže uvidíme. Ale odhalený pokus o přepadení, kdepak? Zdepak. A tady. Tady. To už je zajímavější armáda. No, zajímavější armáda početně možná, ale jinak ne. Kdo získal stoupence? My jsme získali prostě stoupence, OK.
Už se tam nedostanete, protože tady ten pitomej brod. A co kdyby nám pitomej Kislev dal přístup? Výborně. A obranný spojenectví, to nechám na vás, Oši. Jestli budete chtít, to záleží pouze a jen na vás. Bretonie, nechcete obchodovat takhle náhodou? Já si myslím. Toť asi vše, že? OK. Dobrá, ještě se podíváme na jich prve. Tady přišla Tylea o armádu, ta armáda Tylei, co byla zde, tak padla za oběť těmto armádám, což mi tak říká, Já k ním nedojedu. Počkáme asi ještě. Tady zautočíme na... Oni se nepohli vůbec. OK, zautočíme na ně. Teď se pohnou zase. What the fuck? Pojď sem, ty pojď sem. Bojovat to nebudeme, to je zbytečný. Doufám, že teda... Nepřijdeme o žádný regimenty, ale evidentně zabíječi našli svou slavnou smrt, kterou tak neodkladně hledali a vzali sebou i horníky. A ona ta hra vypočítala, že oni nemají žádnou zbroj a tyhle mají nejnižší zbroj, tak je zabila, že jo, asi. OK, nevadí. Stane se. Tak. Kazrané, Ungrim přišel o ně. Král zabíječů přišel o zabíječe, úžasné. Víš co? Jo, ty jsi měl ty horníky. Na horníky kašli, ty jsou na prd. Co bychom ti dali? Lamače bych ti dal, ale... Jsou drazí a trvají dlouho. Dva katapulty gyrokoptéra, to je v pohodě. Pět střeleckých jednotek, to je v pohodě. Šest pěších. Kamaráde, chce to puškaře, asi by to chtělo nějaký proti hromovládný, proti obrněným, anebo železný draky, ale ty mají, ty trvají šest kol, takže dostaneš takhle. To ti musí stačit, hele. To ti musí stačit, ty by ses mohl přesunout k němu a dát si taktéž. Tohle, ty máš úroveň, co ty máš za jednotky, to by to bude muset přestavit ještě celý, máš nějaký sléry, máš to válečníky, válečníky máš naplno, dlouho se kladiva lamače, ty moc nemáš, a tady jsou zabíječí, OK. Draky, kanony, plamenomety a varhany, tuku tuku. Tak, Grombrindal. Mohli by se společně s Thorgrimem vydat na území Kislevu. Oblédnout situaci. Tak. S tebou tady potřebuju přistát. Omlouvám se za případná, co se to tady děje, za případná diplomatická fópa, narušení hranic a tak podobně.
Lun železnovoz. Kudyma to budeš mít rychlejší? Asi tudyma, co? Tady to vypadá... A nebo to vezme tudyma. Barundin se nám blíží k pokladu. To seš ty? Ne, to seš ty. OK. Co ty máš? Dlouhovousí. Dlouhovousí a kušníky. A trpasliší válečníky a horníky, to úplně ne. Získané přísežné zlato 3 za kolo, to je super. Možná jeho vylepšíme. To mám tady, to je bomba, jenže já nemám tady prej nikde tu ikonku, se kterou se to používá. Tady má být prej něco jako kladivo nebo něco takového. A evidentně to tam nemám, takže to je taky bomba. Teklis si na nás vzpomněl. Co pak chceš? Chceš zaplatit a chceš obranné spojenectví. Co kdybys ty zaplatil nám? Přijali to. To byla taková symbolická platba. To byla taková symbolická platba za tu jeho drzost, že od nás chtěl zlato. Od trpaslíku chtít zlato. Ah. Jo. To není dobrý nápad. A heleme se, vojenské spojenectví. Budeme spojenci se všemi, Dopadne určitě stejně dobře, jako to dopadlo v civilizaci, kde jsem byl taky se všema největší kámoš a teďka mě všichni nesnášejí a chtějí mi vyhlásit válku. Asi to dopadne podobně. O, tady jsou docela velké norskanské armády, zajímavé. A, živoucí prapředek. Dáme si sílu, ne? Nebo... Dáme si sílu. Dáme si sílu, teď hodně bojujeme. Tak. Ale Fimbur se nám vrátil. Výborně. Udržování jednotek, paráda. To jsme potřebovali. A Bron Gundrikson, růst 10 minus 2 velení. What the fuck. For clan honor. Fimbure, co tady chceš dělat, prosím tě? Ungrol, ten má zajímavou armádu. Fibure, víš, já tě na něco použiju. Já tě použiju na průzkum severu. Použiju tě na průzkum severních severních zemí. Tak, to byla ta armáda, kterou jsem tady naháněl, nebo to byla jiná, nebo jsou zase skrytí ty bestie, to nebyla ona. Něco skrytí. Ačkej, tam už je nákaza. No ne, tam jsou nějaký mokřady. Tam nepůjdeme, bažiny tam jsou. OK. Tak jo. Rungny doplňuje je ty doplně zdraví, mohl by se tady podívat. Jo, až na to, aha, to už není jejich území. Šajt, musíme se vrátit příští kolo zpátky. Já měl za to, že to je ještě jejich území a ono už ne. Tady je stále nákaza. Stále se to tady drží. To je nemilé, to jsem možná měl jít... Tady není.
Nebo aspoň to ukazuje, že není. Není, OK. Konečně 10 000 našich. Zkáza válečníkova. Možná bych mohl už zase přeorganizovat trochu nějaký ty předměty a podobné věci. Ještě něco ekonomického tady máme. Příjmy z dolů na... to je dobrý, to beru. Ekonomiku podpoříme. Ty příjmy za kolo. Tak. Co a kde můžeme stavět? To úplně nehrozí tady zase na druhou stranu. Nepotřebuji tady stavět tak velkou obranu. Karakadrin, možná by to chtělo vylepšit. Lehoulince už. Tohle jsem chtěl přeci, tohle jsem chtěl. Oho, nice. Ještě, že jsem si na to vzpomněl. Ještě, že tak. 1500 příjmy, to je krásný. A... Síly chaosu jsou... Nevím kde. Co to je za síly tady, Skellingové? Nevidíme jejich armády, ale jsou to velké... Jsou to solidní armády, které se tady ze severu snaží dostat do říše. To nebude jen tak. To nebude jen tak. Co ten chaos? Ani nevím. Jede dál, chaos jede dál. Postupně ztráty. Tady jsou... Co to tam je? Mělčiny. Všude to tam je. Kam bychom zajeli? Kam bychom tak zajeli? Můžeme to... Tady je poušť, tady bude jaký trpět ztráty. Tady je oáza přece nebo něco tam je, ne? Ale když pojedeme sem, asi nemusel dávat ani na to. Vrátí se? Jakože jsme pryč, tak pojďte. Zkuste to opět. Uvidíme. Uvidíme příští kolo. Co pak chcete, stříbrné vojsko? Mírovou smlouvu, s kým válčíte, se všema s... Ne. Mír. Mír mezi našimi národy být nemůže. Ty pijavice. To by nešlo. Zvědavý, jestli na tom severu ten chaos někde je schovaný, nebo jestli byl nějak zničený, nebo jestli si to snaží nějak obcházet. A heleme se, kdo pak se nám vrátil. No ale, to je zajímavé. Že bychom obětovali Kopfer. Mohli bychom obětovat Kopfer. My axe thirsts for war. Kazarak se nám pokouší přepadat. Jo, to je hezký, že... Co prosím, kde se tam vzala ta krysa špinavá? Krysí agent zde, z Krůle, se pokusil... Si troufnul na Thorgrima Nevraživce, na našeho krále. Který má pouze úroveň 12. A... Neuspěl. Uh,
Podařilo se objevit mapu legendární ztracené trpasličí državy Karak Zorn. Kdyby se jí někdy Karas Ankoru podařilo dobít zpět, byl by to skvělý triumf celého věku zúčtování. I hned byla uspořádána velká výprava, nešetřilo se zlatem ani zásobami. Že by mi to jako dal někdo na vědomí, třeba jako, nebo na vědomí mi to teďka dali, ale že by mi to se zeptali, jestli jako jo nebo ne. Nebo vlastně mi hrajem za Grombrindala, že jo? Že hraju za Grombrindala, ne za Thorgrima. Za Grombrindala hrajeme. To mám trošku bordel v těch trpaslících. Jdeme na průzkum do zemí Kislevu. Prague byl dobyt, ajajaj. Volksgrad. Shite. Kde je Fimbur? Fimbure králové tě potřebují. Ty se prosím tě vrať a vyleč se. Lune, ty pokračuj ve své cestě na sever za Thorgrimem a Grombrindalem. Možná se usídlíš v Bechafenu. Možná. A Okryho, že bychom vyslali s králem. Je to možný. No a Barundi, ty musíš zase zpátky, protože tady už pro tebe nic není. Ty jsi co zač? Ty jsi vedlejší tady hrdina. 11kovej ovšem, to už není špatný. Zelenokošců. Těch tady už moc není v okolí. Tak, my necháme kofer jako návnadu pro, je tam minimální posádka pro tyhle síly chaosu, chystají se evidentně zautočit. Takže snad to klapne a pak na ně vyšleme obě armády, které sice ještě nejsou úplně připraveny. Kazran je připraven, tak vyjede Kazran společně s Gomrundem. Ungrima necháme odpočnout jeho armádu, sice určitě by se rád vrhl do bitvy, ale necháme tuhle horkou hlavu odpočívat. A případně je tady ještě Groth Ulek, ale ten nemá komplet ještě armádu. Jo, hele, vidíte to. On by mohl... zabrat Zandry zpátky. Aha, tady bychom měli zase pokračovat proti nemrtvým. Uvidíme v příštích dílech, jak to půjde. Snad už se nám nějak nepokazí nahrávání zase, já to radši co nejrychleji teďka ukončím, protože už mám nahráno a další díl bych teda fakt nenahrával, to už na to nemám. Ale jo, budeme pokračovat příště, hezky se to vyvíjí. Brzy ovládneme celý svět. Já vám každopádně moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Warhammer 2 z našeho Let's Play za trpaslíky a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.